číslo Sros. Se ani nekoukal, jsme hledali předtím standovo číslo. Máme 913. Až jo, tam tam nějaký 290. No, tak to je podle registrace. Hmm. No, říká, už to dělá někdy v květnu. Hmm. Viděl jsem přes 1000, tohle je číslo. Takže jsme zahájili další sérii rozjížděk. Zde souboj 46. A tento rok teda uvidíme, jestli nám padne naše pravidlo o rychlých kombicích. Tak, tady máme další zajímavý vůz. Další 46 M3. Vypadá poměrně sériově oproti 36. Tak sválně, co tam má on? Zní to docela dobře, takže tento souboj by mohl být zajímavý. Dokonce mají i stejný počet výfuků. Slyšel jsem, že ve 36 je 4 litr, pravděpodobně M60. No. Dobrý, co? No, teda byl to o kousek, ale M3 46 vyhrála. Každopádně velice pěkné časy. Tak, tyto soupeře už jsem tady, myslím, viděl. Uvidíme, jak si zlepší své časy teď. Takže se, pánové, soustřeďte na semafor a ukažte, co máte pod kapotou. 46 mocně zabrala. Tak, a teďka je tady souboj velice na první pohled podobných aut. 36 sedanů. On se dokonce připravuje matik, zahřívá pneumatiky, aby mu to lépe drželo. Musím se pak kouknout, co tam jede dál. Tady to vypadá na dvě velice ostré E30, Matixová z FPZ 328 a opravdu tam má 328 M20 a v pravé dráze je bílá E30, vidím tam H-2000, takže pravděpodobně speciál na vrchy. Tady je vidět ten rozdíl motoru a váhy. Odlehčené auto vystartovalo lépe, ale motor tam bude asi malinko slabší. Ano, je to tak, 328, černá Matixova vyhrála. A opět tady máme naše nejrychlejší auto s minulým časem 11.60, pokud si dobře pamatuji. A uvidíme, jestli se mu teďka na suchu podaří zlepšit. Už jsem dal kapotu, takže vy, co stojíte tady u mě, už můžete vidět, že je tam sání šestiklapka. Ano. M-kové sání, pravděpodobně na M20 motoru, turbo jako hlava a už je dávno pryč. Už ani nevidím. 11.88. Moc pěkný výsledek, zatleskejte mu. Ano! Zatím nejrychlejší auto tady. Uvidíme, jak v dalších jízdách, tady to je všechno o tom startu, když se povede, ten čas může být úplně jiný. Takže uvidíme, má ještě jednu ostrou měřenou jízdu na to, aby se zlepšil, ale zatím teda nemá protivníka, který by mu zatopil. No, ale tady se chystá Mirda se svojí 3.2.9 turbo. Ten má svůj motor taky velice pěkně připravený. Uvidíme, kolik bude defoukat dneska. Asi jeden bar tlaku do toho motoru a ukazuje, že to tak je. Takže uvidíme, je to v uvozovkách jenom za dohráb, takže ten rozjezd bude mít malinko těžší než ta čtyřkolka. Ale uvidíme, jestli se mu podaří zlepšit jeho čas z minula. Tady je vidět, že zadní pneumatik je opravdu příval toho točivého momentu, zvládají velice těžko.
Tam by to chtělo dát nějaký sliky minimálně. Ale koukněte na ten čas. 12:16. To je moc pěkný. Takže zatím to vypadá, že tady máme 4 kolku 11:60. Potom tady Mirdu 12:16 a Tomíka. Ten měl 12:40 a ještě ta M3 92, ta tam měla taky velký, velmi dobrý čas. A tady vidím velice zajímavý souboj M5, M10 oproti, to je X6M. Pravděpodobně jede to kurevsky dobře, pardon za to prosté slovo. Hele, a teď mě řekni jednou. No, 11:82. Musím říct, že tahle M5 F10 minulý rok mám pocit, že byla nejrychlejším M-Powerem. Ale prosím tě, řekni ten nejlepší čas. Ale stejně ten nejlepší čas má stará dobrá E30. Výša v kabrioletu na výšce k pokrajině, na kochací výšce. Spolehlivě zatím ujíždí svému konkurentovi, ale teda ten dotahuje. No a dotáhnul, takže to byl zajímavý souboj. Takových více. Tak, souboj 46 oproti 91. Hrabačky, ano, pěkně. Čmouďánky, taky dobrý, no ten úplně ne, tolik. Tak a sválně, jaký tam bude čas u té stříbrné 46. Pěkný 14:27. A tady máme opět velice rychlou M3. Tak uvidíme, jak bude konkurovat M5C Tomíkovi a 34. Ten rozjezd byl trošku horší, takže tam se obávám, že ten čas nebude úplně rekordní. Ano, přece jenom, nevím, jestli použil 13:41 opravdu, tak snad příští jízda. Tady u těch aut je strašně důležitý se opravdu dobře rozjezd, protože tolik výkonu na těch zadních kolech, tam ty systémy typu launch control a podobně mají opravdu co dělat. A jsem jedině rád, že nám trať oschla, takže i zadokolky mají šanci. Tohle zní jako 335i, možná iX, konce. Odlepil se opravdu velice rychle. 12:68, velice slušný čas. To je moc pěkné. Souboj úplně odlišných aut. E34 oproti Z4. Taky pohodová kochací jízda v kabrioletu, tak to má být. Hezky na pohodu, nikam nespěchat, rozlídnout se po krajině a vyhrát sprinta. OK. Tak, tady máme dvě kupátka, E30 oproti 46. Tak sválně, která generace to dá? Obě dvě mocně prohrabaly a zatím to vypadá, že se drží dost podobně, ale třeba malinko vepředu. A furt to vypadá pro třícu lépe. O poměrně dost velký kus teda. Dobrý, why not? Opět Fikux M3 oproti 36. Vypadá minimálně v M paketu. Tohle je M3 versus M3. To je jasný. Jiná 36 by se takhle rychle asi, kromě těch upravených s turbodmychadlem, tak jiná by se tak rychle neodlepila. Tam ten rozdíl bude poměrně velký, ano, přesně tak. Tam bohužel na surový výkon M3 30 notně pokulhává, ale troufnu si říct, že kdyby jeli na zatáčkovité trati, že by ta 30 ujela. Ale to my tady nemáme, my máme na sprintech pouze jednu rovnou runway, takže tady vyhrála 36.
tak tohle je souboj ob dvě dekády tak zhruba. Úplně odlišné vozy. E28 Vlčákova oproti 46 v pátku. Uřvaná M10, ale trtí to, co to jde prostě. To srdce, já to slyším, až jsem jak prská úplně, dere se tam. Je v té 46, kdyby tam byl ten nejslabší motor, tak já mám vždycky víc koní. Pěkně, jo, ha, tak to bylo dobrý.